Díváme se na pozůstatky věže, která stála na špičce hradu Kankov. Kankov, město je doloženo již v 11. století, první zmínka je z roku 1262. Bylo opevněným bodem severních Uher proti nájezdům ruských kmenů. Bylo to součást opevnění Korolevo, Chust a Kankov. Kankov jako takovej je zmiňován ve 13. století. Díváme se teďka na větší hradní část, na které zřejmě stával palác a hospodářské budovy, na to se půjdeme podívat potom. Tadyhle vidíme příkop a jak jsem mluvil, tuto přesunutou věž. Tam se opět díváme na větší hradní část a tady stojíme u té věže, o které jsem mluvil, pod kterou zřejmě budeme dneska spát. Jestli to všechno dobře dopadne, tadyhle vidíme její vnitřní část, takto se sutou. Takže ještě jednou se tady díváme na přesunutou věž, stojící samostatně na vrcholku. Tam je oddělenou příkopem od vlastního hradu. Tady se díváme na její vnitřek, kde vidíme zasunuté přízemní nebo sklepní prostory. Takže vyšli jsme na druhou část hradu, na jeho obytnou, tam to byla obraná část. Tady vidíme také, že vedou schody, my jsme přišli přes příkop. Tady se díváme do míst centrálního vrcholku. Tak to se přes vršek, kde tady to mohly být hranolové bašty vybíhající z ohradní zdi. My stojíme zřejmě na místě bývalého paláce. Díváme se tamhle naproti na tu předsunutou věž, které jsme byli původně. Tadyhle vidíme zarostlé zdiva zřejmě hospodářských budov. Tam se díváme na myšu, která zapisuje poznatky z dnešních dnů. A protože se nacházíme ve Vinohradově, tak všude okolo nás se nalézají vinohrady. Tato oblast je pověstná i tím, že se zde prodává víno domácích produktů pro lidi normálně na ulicích před barákama. Tady se takto z chodbičky, která obepínala věž centrální hradní, díváme do krbu, kterým byla tato věž vytápěna a který byl obsluhován tady zvenku, aby nebylo zasahováno a nebyl dělán nepořádek uvnitř obytné stavby. Což je toto.